třeba u Čovy sledí tady akce Rocket 254 a vezu tam na CraftConu v Brně. Není tady teda moc lidí, ale jak je, co bude, tak tady bude hodně. Tady mám podpisy a tam se mrknu ven. Tady je mega lidí. A venka autogramiára. Takže jo, a tam je porty. A až něco bude velkého, tak se zase ozvu. Zatím podiu je, tady nic nejde ani slyšet. A podiu je Freescoot a dělá challenge. Není to ještě jedno. No, ale ti to nemusím rád, když budeš stěchovat. Chce si tebou ne tohle podpora, odvést. Let's go, let's go. Dá to? No, nedá. Já jsem někdo rozbil tušku právě. Jsem tam v pohodě nahoře. Já se slyším. Ještě jednou. Ne? Dobrý, tak tam bude. Dobrý! Nevýhoda živýho vypípování je... Moc ti to nejde! Že to pak nemůžete vypípat. To si děláš stranu! To si děláš stranu! Tak to jo. No to pana, to jsou čity. To je, Hacker. Hacker, to je hacker. Hacker. Já se myslím, na to půjdu někdo, já nevím, jestli tam jsou díry. Tak si to dává k sobě, nebo ne? Dává, jo? Já si to sobě dává ten ne, dobře, ne, dobře, dává se to, dává. A za pár minut se zas ozvu. Zatím ču. Thank you.
See you, boy.